Kdysi dávno v roce 2005 v české televizi proběhl legendární dokument Infiltrace, v jehož rámci byl natočen i díl Já muslim. Ten pojednával o tom, co se děje v českých mešitách za zavřenými dveřmi. To, co figurant a jeho štáb natočili, z něj udělalo doživotního uprchlíka, nebo k čeští muslimovému začali vyhrožovat smrtí a pronásledovali ho. A tak nyní má novou identitu, žije neznámo kde a obává se spojení i s dobrými známými z té doby. Strach a Návist však muslimové v České republice, a to bez jakéhokoliv výraznějšího povšimnutí drtivé většiny novinářů i ministra vnitra, šíří dál. Po brutálním útoku na Izrael v říjnu 2023, případu, kdy někdo vyzývá doslova k zabíjení židů, přibylo v České republice na dvojnásobek. Zaměřme se tedy, co těch pár muslimů, které v České republice máme... Poslouchá zakázání. A samozřejmě si musíme uvědomit, že jen a pouze díky zásahu hnutí islám v České republice nechceme. A tehdejší zákroků například Tomia Okamury, Markina Kolmičky a dalších. A díky následnému vyvolání tohoto tématu ve společnosti, které vyvolalo těžký nesouhlas veřejnosti s tím, aby islám získal v České republice vyšší stupeň náboženské registrace. Tak byly nalezeny úřední záminky k tomu, aby islám tuto registraci dostat nemusel. A jen díky politickému tlaku ji následně nedostal. Vedla k tomu i petice, kterou podepsali desítky tisíc lidí právě po iniciativě Islam v čero nechceme. To se stalo v době začátku migrační krize mezi lety 2014 a 2015. Nyní je rok 2024 a v neoficiálních mešitách, které jsou skloudované vždy jako úplně jiné budovy s jiným účelem, probíhá kázání, které zní třeba takto. Cituji doslova. Povstaň, Umare, odpověz jim, řekni, Aláh je nejvyšší, nejvznešenější, není mu nikdo roven, nejsme si rovni, naši mrtví budou v ráji, vaši mrtví budou v pekle. Konec jednoho citátu. Ale tenhle je taky dobrý, poslouchejte pozorně, cituji. Kdyby byl Aláh nezahnal jedny lidi druhými, Věru by byly bývaly zničeny poustevny, kostely, modlitebny a místa klanění, v níž hojně je vzpomínáno jméno Aláhovo. Obrana vlasti je obrana víry a kdo je přitom zabit, stává se mučedníkem. Konec citátu, tedy v podstatě schvalování násilí ve jménu islámu. Představitelé islámu v České republice se brání tím, že se ve jedná o špatně pochopené přímé citáty z Koránu. Tu jen potvrzuje ten jasný fakt, že Korán je nenávistná kniha plán násilí a hlavně touhy potom, aby islám celkově ovládal svět. A pokud někdo bude hlásat hitlerovský hesla a následně se bude bránit, že jen předčítal Mein Kampf, tak mu to neprojde. Jenže českým muslimům to evidentně prochází 20 let. Infiltrace vyšla v roce 2005 a už tam jsou jasné znaky toho, že islám není tak moc náboženství jako politická sekta, které je jedno, jakým způsobem se dostane k moci. Samotní židé žijící v České republice jasně říkají, že pokud někdo jim častěji nadává, vyhrožuje nebo na ně třeba plive, je to drtivou většinou muslim. Přesto, že jich tu je pět a půl, přitvrzují. A teď se vrátíme znova do let, kdy za všechno mohl pravicový extremismus. Po ulicích chodili novináři zahalení do muslimského a manipulativně sestříhávali reakce okolí tak, aby to vypadalo, je Česká republika islamofobní. Reálně v médiích zaznívaly věci, že třeba muslimové u nás v roce 2015 kvůli Konvičkovi, Hamplovi nebo Okamurovi jsou jako židé před nástupem nacismu v Německu. V české televizi zaznělo o kriticích masové migrace, hlavně z islámských zemí, že jsou nahnědlí a o tom, jaká islám nese rizika, se absolutně vůbec v médiích nehovořilo. Je to důkaz toho, že média vám neprezentují nic, krom toho, co ty prostitutky chtějí, abyste věděli. Nedá se jim věřit. Lžou, manipulují a podílejí se na systémovém šíření dezinformací a na dezinformování celé společnosti. A samozřejmě se potvrdilo to, že islám je zlo, které nemá místo v civilizované společnosti. Jenže lze ještě Západ nazvat civilizovanou společností? Západ